takže musíme otevřít 3 česty a z jedním možná může padnout, ale nevím, jaká je teď na to šance. Je to nový item. Na ty nový itemy by měla být větší šance, logicky, ale pochybuje se, nevím, co tak dělá. OK, mami. Tak to bylo quick. OK, 5 použití, počkej, ona se nedá dobít, ale. Aha, napadá, aha. Padá z každý, jo, česty, OK. Look at this. BOOM! Hej, to za ho. OK. No jen utíkej, bráško. No jen utíkej, tomu neutečeš, tady skrz vikingu. Bráško. Zapomeň tady. A budeš zdrhat? Ne! Kurva, dostal jsem takzvaně vlastní medicínu. Jo, to bylo hodně smart. Jak dlouho jsem na to přemýšlel? Entropic Quitix. Myslíte, že to je Čech? A možná EIQ může znamenat něco anglického. Kolik měla použití? Jedno. Au! Pojebanej railgun, kámo. Ježiš, jsem rád, že to slyším, čau mene. A... ty kokote! A dost. Ma... on má bajt? Idiot, kámo. Já vím, že nedá přes damage přes ten railgun. Proč v tom publiku potkám každýho mitra, ty kokot? Jako mrdávám, jako... OK, dobrý, musím to použít. Vejsnul jsem to, ale musel jsem. 4, nice. Mně ležit přijde, že ty tejpy, co jsou prostě s... se pohnou. Na, tohle mám nervy. Kámo, já jsem myslel, že když mám jednu čárku, tak to znamená, že se ještě jednou to může opravit. Ještě je mrtka. Čavina. Tam je taky pet? Jsem nevěděl. Dobrý, já jdu ale do zóny, jakoby. Mně lidi přijde, že každý, kde prostě... že ty tejpci, co jsou slabí, prostě čum na to, co tady zahráček, kamo, to je public. Ne, nevystřel. Že ty tejpci, co jsou prostě slabí na arény, tak jdou ty kokoce... hantici... KD ty kokot na public. Však čum na to, jak hrajou, kurva, mi neříkej, že... tohle jsou jako normální hráči v publiku, ty kokot. Na to, že to je normálně fight z aren.
kde je ten pet tady? Jo, tady jsou takhle jako pedy všude a že tady jenom jeden. A to není pet? Je tady pet, ne? Já dobrý, jsem musel jsem dosaskal. Rozehrávaj se. Yes! Yes, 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 yes! Oh, railgun. To jsme toho lepšího hráče, to fuck out. Ty pičo, no, tak to by byl dobrý pain ho fightit. On měl tenhle loot a ještě tohle. Tak to jako by mě bylo, kdyby ho fightil asi. Ještě někdo byl v té zóně, ale... Už je ne. Look at this. Point! To jede, tomu se nevyhneš, bráško. No. Co? Co? Musím, ať tam je, jinak teďka vejsnu to. No a čo má najednou z něho mitro, prostě, chápeš? To co je? Kamo. Nevidím ho do piči. Super. Tohle je píčo fakt super, no. Jsem musel zahodit tu snipu, jinak bych cítnul. Jsem zahodil tu snipu, tak jsem dead prostě, protože hraju... Proč to tryhardíš? Tak já se ho nechat teda zabít, já se ho teda nechat zabít, ne, ty seš normálně tak vymletej kokot, že to ještě člověk neviděl. Píčo. Sorry, čete, já teda každou hru jdu chcípat a nechal se zabít od prvního, a to je zábavnější. Kamo. Jakoby, halo, to se čupíme v publiku, jako vám mrdá. Já počkám, kde bude zóna a pedu jistě na něj. Má zóna v píči, no. Pedu do zóny. Kamo, vážně? Já si ze mě píču? Kamo, to je legit, já nevím, já normálně hraju turnaj v publiku, ty kokot. Normálně, že fakt, že jo? To co je prostě do píči, mi někdo řekněte. A potřeba by tady zničit ty stromy jebnutý. Tak jim úplný hovno. Ano, hodně smart. My hrajeme Battle Royale, to znamená, že tady je zóna, takže jakoby ty musíš jít ke mně, jo. Taková rada pro tebe. Mám okolik jako má strom HP, byl nějaký update, má milion nebo... Okej, dobrý, konečně vidím. Okej, co se tady děje? Dva lidi, že jo? Jeden, že je tam, kde je ten druhý? V buši? Potřebuji docela ten airdrop, nebudu lhát. Jakoby oba jsou u sebe, vole. Takže on se je pro ten airdrop.
fokus. Já se tady zničím na to. Crack! Dej mu, go! Ty už ho zabil? Ježiš, kurva. Kamu ještě, že tenhle item je jenom v publiku, jako nedokážu si to přesvědčit třeba v late gameu, no tohle. Ale GG, já jsem docela zábava.